Tak jsme ve dvojkové Fabii 1.6 a rok výroby 2010. A teď si ukážeme, jak se dostat do menu, po případě jak vymazat servisní prohlídky. Ještě ukážu boční páčku. Zde budeme používat vlastně tyto tlačítko. Buď nahoru nebo dolů. A tady ze spoda je také tlačítko. Tak, to je na potvrzování. Tak, teď si odložím kameru nebo mobil, protože budu potřebovat v obě ruce. Je to malinko shaderem, ale já myslím, že to nebude vadit. Takže zmáčkneme pravé tlačítko, zapneme klíček a pravým tlačítkem buď nahoru nebo dolů podržíme. Tak, a už jsme v nastavení. A teď tím tlačítkem buď dolů nebo nahoru si zvolím, co chci. My si dáme nastavení a tím spodním resetem potvrdíme. Tak a tady už nám to nabízí menu. My se podíváme do servisní info, potvrdíme spodním, dáme znovu spodním a jelikož jsem to před chvilkou vymazával, tak mě to tady nabízí servis za dalších 15 000 km nebo 372 dní. Tak a pokud vám tam svítí servis nyní, tak jenom si jdete dolů, potvrdíte spodním tlačítkem reset, vymazat a je to vymazáno. Máte na dalších 15 000 km pokoj. Tak najedeme dolů tlačítkem bočním, dáme OK zpět spodním a zase úplně zpět, potvrdím spodním a jsme zde a zde si dáme MFD, potvrdíme a je to vlastně displej, který máme běžně denně, který vidíme. Tak to je všechno.